Krásné odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás zde přivítal nejenom jménem svým, ale především jménem svých kolegů, herců, spoluhráčů, členů Havlíčkobrodského muzikálového souboru. Je to téměř na den, přesně 6 let, co měl premiéru muzikál Uměleckého centra dětí a mládeže Sen Nové Svatojánské. Tehdy byl tento muzikál psaný jako takový výroční projekt, protože roku 2006 slavilo Umělecké centrum dětí a mládeže 10 let od svého založení a shodou okolností ten rok slavila 50. narozeniny také naše milovaná paní učitelka Květa Kimová. I když to byl můj druhý celospívaný projekt, samozřejmě takové překvapení jako Růže lásky, což byl první celospívaný projekt, už to nebyl. Prakticky hudebně nějak invenční vzestup nezaznamenal. Ovšem měl své určité klady a plusy, které nás dovedly nakonec k tomu ho přepracovat a znovu uvést. Jak jsem říkal, ten projekt byl psaný k výročí a počítalo se s tím, že hlavní role, které jsou totožné prakticky s Shakespeareovou předlohou, budou hrát bývalí studenti paní učitelky Květy Kimové. Studenti, kteří už teď nebo už tehdy hráli v nejrůznějších divadlech České republiky, a to především na operních scénách. My mladší, tehdy, dá se říci takový cucáci oproti nim, jsme měli hrát ty maličké role, jako byl třeba Klubko, Amorek nebo Indický Pakolík. Jenomže osud to tak chtěl a ti mazáci se nedokázali domluvit, kdy budou zkoušet. No a protože paní učitelka se tehdy velice řídila motem tady a teď, rozhodla, že hlavní role tedy budou hrát starší studenti a ty vedlejší potom ti mladší. No jo, jenomže já jsem ten muzikál napsal pro operní zpěváky. Tehdy ještě dost neohrabaně jsem tam tedy využil obrovitánské kadence, hlas, prakticky využíval jsem 3 oktávy pro některé pěvecké role, což pro nás byl tehdy velký oříšek. Začala velká drtička, nakonec i předželávání melodických partů, abychom to alespoň nějak odrecitovali. Ale někteří z vás si určitě premiéru Snu noci svatojánské tehdy tu starou pamatují, nakonec to nedopadlo zas až tak špatně. Přeskočím další historii Uměleckého centra, která je vám většině známá. Pokud známá není, tak doufejme, že tohle není poslední premiéra a my si ještě tu historii další zopakujeme. Takže. No, skočím už k Odsouzené Atlantidě. To je první muzikál, který jsme hráli mimo Umělecké centrum dětí a mládeže. Je to muzikál, který dal dohromady zase zpátky starý soubor Uměleckého centra. A prakticky také ukázal, že bychom spolu rádi pracovali. Další prací byla obnovená premiéra muzikálu Kdo si vezme Kateřinu, kterou jsme hráli v létě na Státním zámku ve Žlebech. A už bylo jasné, že jsme plně funkční soubor a že bychom měli mít repertoár. Měli jsme Odsouzenou Atlantidu, dá se říct tragédii, měli jsme muzikál Kdo si vezme Kateřinu, úsměvnou komedii. Od léta pracujeme s mou výbornou kamarádkou a skvělou textařkou Jolankou Káchovou na velkolepém projektu muzikálové opeře Kráska a netvor. Jejíž premiéra bude 13. května 2012 tady na tomto místě od 14.30, takže všichni jste srdečně zváni. Je to projekt, který navazuje na Odsouzenou Atlantidu v její dramatičnosti a posouvá ji možná ještě dál směrem k hororu. A tak tedy se jedná vážně o zcela vážný projekt. Tudíž v repertoáru nám chybělo něco komediálního, bláznivého. A tak jsme se rozhodli vrátit se ke Snu noci svatojánské. Z původního muzikálu zůstala asi jenom čtvrtina melodií, která byla i tak dost předělána. Byla předělána ve stylu popu, protože jsem si říkal, Odsouzená Atlantida je rocková, Kráska a netvor, jak uvidíte, je démonicky klasická, takže proč nevyužít ten lehký pop, který se podle mého bláznivé komedii krásně hodí. Za chviličku sami uvidíte.
No a já jsem tu ještě z dalších dvou důvodů. Nejenom abych vás seznámil s tím, proč jsme chtěli sem dělat, ale také bych vás měl seznámit s obsazením. Já jsem totiž ráno vyrazil ještě před zkouškou vytisknout obsazení do kopy centra a přišel jsem na to, že dnes výjimečně zavřeno. Proto tu tedy nikde žádné obsazení nevisí, a tak vám ho povím teď. V rolích vypravěčů, kteří vás provedou tím snem, s novou atmosférou, uvidíte Kristýnu Vozábovou a potom mou maličkost, tedy Aleši Kohouta. V dalších rolích, které už jsou zase totožné s Shakespeareovou předlohou, uvidíte Hermie, Vendulka Rozínková, Lysandr, dvojrole Aleš Kohout, Helena, Eva Herzánová, Demetrius, tak tady Robert Dvořák se dostává pořádný hlavní roli. Titánie, královna Titánie Marcela Půldová, král Oberon Jakub Mergl, Puk Šárka Vencová a pak tu máme Rusalky, Hořčičku, Bledulku a Jeřabinku. Je to Klárka Vencová, Monika Syrovát, Klárka Bencelová, pardon, Monika Syrovátková a Denisa Klementová. V rolích Amorka a indického chlapečka pak uvidíte ještě Roberta Dvořáka. No a můj poslední důvod, proč tu jsem, je poděkování. Já bych tady z tohoto místa měl poděkovat všem těm, kteří se podíleli na vzniku této inscenace. V první řadě městu Havlíčkův Brod, které poskytlo nemalou finanční pomoc, díky které jsme mohli tuto premiéru a tu následující, tedy Krásku a Netvora, začít dávat vůbec dohromady. Musím poděkovat libretistkám Marcele Puldové a Evě Herzánové za jejich skvělou práci a Marcelce potom ještě za choreografie do tohoto muzikálu. Za kostýmy stojí jako tradičně má maminka Marcela Siebenbergerová, tentokrát ještě s pomocí Moniky Syrovátkové. U světel sedí pan Miroslav Zavřel, opět tradičně, a to ještě s naší staronovou členkou Lucinkou Miřáckou, u zvuku potom Bohoušek Sýkora. Velký dík patří i těm vzadu, kteří už netrpělivě vyčkávají konec mého dlouhého proslovu. Dík tím patří především za jejich vědeckou práci, nebo také za manuální práci, protože všichni do jednoho se podíleli na vzniku celé scény. A pak jim patří velký dík za jejich lidskost. Jsou to totiž fantastičtí lidi. Někdy v životě člověka dojde k takovým situacím, kdy máte pocit, že to nezvládnete a že hotovo, na všechno se vykašlete, pardon, že to tak použiju, ale pak zjistíte, že máte kolem sebe takhle skvělé lidi, kteří vás ve všem podpořují a ve všem vám pomohou. A já jim za to děkuju, protože jsou vážně fantastičtí. A musím říct, že jsem rád, že mohu být členem tohoto souboru, že jsem pyšný na to, že jsem člen tohoto souboru, i když má přízvisko amatérský. Děkuji vám za pozornost. Přeji vám příjemný zážitek, hezky se uvolněte, zavřete oči a nechte si zdát bláznivý sen svatojánské noci. Ke všem se rozhodl, že se s Hermií ožení a tak požádal jejího otce,
Matthäus miluje peníze. Když vidí, že Demetrius může nabídnout víc než Lysandr, se svatbou souhlasí. Hermie Demetria sice odmítá, ale ocitá se v bezvýchodné situaci. Pokud neuposlechne otcův rozkaz, hrozí podle aténských zákonů smrt. Nejcennější.
nehodný, Demetrie. To bude oříšek. Já ho nepřeperu. Ale. No, co tak? Jo. Lásko má, já měl jsem o nás dvou, jak jen ten, to se mě vzdálené, vteče mé stařičke. Ano, ano, tam si tě vzít smím, pak tedy chceš-li, z lásce vstříc, v noci za městem musíš být, spolu půjdeme, lásce vstříc, navždy budeme, lásce žít, ruku mít tvoji, v ruce své, vidět tvou tvář navždy vedle mne. Mám tě rád, tří zámkeš, a mor je mým, důkazem vláseč okouzl mne. Chci s tebou být a prchnout pryč, ach můj nejmilejší, já přijdu tam, kde chci být s tebou být. Tak tady v noci, v lese za městem, sejdem se tam nad ráma. Kvůli lásce, kvůli lásce tvé, já tě mám rád. Yeah.
nikdy odpustí. Demetrie! Demetrie! Víš, já bych ti to asi neměla říkat, ale... Jestli ta Helena opravdu věří tomu, že ji Demetrie začne milovat. No ale ten se Hermie jen tak nevzdá. To víš, když si my chlapi něco umaneme, hned tak nás to nepustí. Kor, pokud se jedná o ženu. No, ano. Obzvlášť, když stojí... Co? Při vás mocné síly. Ale my Demetrie a Helenu. Lysandr a Hermie nám spolu tedy prchají. Nemohli si vybrat lepší dobu. No jasně. Letní noc, hvězdy, romantika. Ale ne. Dnes je přeci noc svatého Jana. A to se zjeví všechny píly, skřítkové a podobná havěť. No a jako každý rok se ani král skřítků Oberon nemůže vzít z královnou vil titání. Počkej, to oni pokaždé, když se vidí, tak se hádají. No ano, mezi námi. Já si myslím, že hlavním důvodem jejich rozepří je věkový rozdíl. On je totiž Oberon takovej stařík, co by už potřeboval vyměnit. Když to Titány je mladá, moderní a perspektivní žena, která ví, co chce. A důvod dnešní hávky? Malý indický chlapec, kterého chtějí mít oba pro sebe. A ani jeden se ho nechtějí vzdát, co? Je to puška, ale to veře myslá. Člověk se při tom odračení ten vodní kůl naví. Přes hory a přes doly, přes ráje i opory, přes ohně a pláně loď s hledou. O závod ke své bílý královně. Já si chci to připravit rol, nejlepší mě si král s královnou. Je na ní ten plný nevole, ona má svůj pod patole. Přes hory králi v návodě, jsi tak charismatický, už jsem se zmínila o mé slabosti pro skřítky. Yes, it was.
než tě zbučím za tu lež. Pojď se rychle v útěku, na stresu vysvětlí ti plán, co mám. Jak sladká bude obsahá, a ona z tepy zčervená. Pojď se rychle v útěku, na stresu vysvětlí ti plán, co mám. Já a Bora jsem ti si zřel, letěl netem s boj sebou měl. Náhle plně zamířil, šíp lásky pívce vystřelil. Viděl jsem, jak jeho žhavý hrot dívku minul. Ona šla se dál, však já vím, kam ten šíp pak úbohý. Větší ve míry byl, záchověl, láskou se nakazil. Tak slyštěla oděravá. Šťávu z laskavce vymačkáš, na víčka někomu je dáš. Ať je to muž či žena, spadá lásku, když se zbudí. K prvnímu, koho uvidí, najdi květ, když se rozední. Tak ti už pokupuj. A jak je
si to nenechá líbit. Jsem zvědavý, jak se pomstí, to víš, my chlapi. To jsem zvědavá, co z něho zase. Vždycky dostaneme to, co chceme. No, já bych to řekla přesně opačně. Alešku, mohla by se prosím otočit o 360 stupňů? Proč? Věta. Další chlap omotaný kolem prstu? Ale nechme toho. V lese máme rozhádanou Oberona a Titánii, nepříčetného Demétria. Pro následovaného nešťastnou Helenu. A taky, promiň, popletu Puka, kterému bych já osobně asi nesvěřil ani zalévání květin. To jsem zvědavá, jak se tohle vyvrbí. Já taky. No nic, jdu hrát. Moment, mohl bys mi to podržet? Určitě. Jo, že děkuju. Shadow knocks in on the door.
Thank you.
to líbí. Takhle se mi to líbí. Proč žena jsi jeden z řek? Je druhé mě terčem urážek. S Bohem! Heleno! Heleno! A nechoď za mnou! Co dělám špatně? Sám všichni má věrnost, všichni chce tě s tebou.
sešli Hermínu společnost. O ní, ať se mi navždy zdá, o Hermě, jenom má. Jsem sám, jsem sám, a noc trná se zdá, má věrnost, můj cit je tvůj. O ní, ať se mi navždy zdá, o Hermě, buď jenom starosti, rozumíš, svoje vlastní starosti! Upozor,
upozorňujeme diváky, že následující program není vhodný pro lidi bez notné dávky fantazie. Sponzorem pořadu jsou Plastický les Atény, plastem od stropu až k zemi, časopis Květenství, Moment pro tebe, Hrom, aby do toho praštěl, a já a Metru života. Mediálním partnerem je Havlíčkobrodský muzikálový soubor. Celým večerem vás provede moderátorská dvojice Kristýna Vozábová a Aleš Kohout. Začíná přímý přenos Mis lesa u Atén. Vítejte na gala večeru při předávání ceny Mis lesa u Atén. Na začátku celého pořadu bychom měli poděkovat všem sponzorům, díky kterým se tato akce mohla uskutečnit. Ale nebudeme zdržovat a přistoupíme k představení soutěžící. Své favorice můžeme posílat dnes SMS na číslo 906, 1256 a číslo finalistky, které platíte. A startuje hlasování právě teď. S číslem 1 se vám představí Rusalka Bledůrka. O titul Mis se ukází už 50. rokem. Zatím bezúspěšně. Ráda bude svetry z pavučin a miluje pičutéry z rosy. Rusalka Bledůrka. Číslo 2 má Rusalka Hořička. S modelinkem či nějakou tu zkušenost má. Je nehranutá, ale to jí vůbec nevadí. Vzdělání není vše. Rusalka Hořička. A třetí pozadí je Rusalka Děřavinka. Stejně jako Bledůrka se i ona pokouší 50. rokem zvítězit. Přestože je 350, se stále cítí mladá, krásná a atraktivní. Uvidíme, jestli to někdo zhodne. Rusalka Děřavinka. S číslem 4 tu máme Kiko Piciou Frézy. Je trošku stydlivá, do soutěžení prý přihlásil přítel. To nejsem si měsíc, na ní není její oko, ale hrupatý palec na noze. Ovládá 4 starotická nářečí a v budoucnu by chtěla vybojovat právo bojit pro Kiklopy. Kiklopice Eufrézie. Báza je Gorgona Meduza. O sobě tvrdí, že je jako čáp. Miluje svobodu a hrátky s muži. To, že jí muži kopejí na mě do očí, jim nevadí, ba naopak. Gorgona Meduza. A předposlední, šestá je kentaurice Joneste. I ona čeká stále na toho pravého. Je roztomilá a skladná. Kentaurice Joneste. A poslední, sedmá, je bojovnice Xena. Z duše nesnáší silikonové implantáty, za ty vyvraždila. V žádném případě nedá dopustit na kovové vztahovací prádelko. Bojovnice Xena. A za chvíli stopneme SMS hlasování. Posílejte SMS svým favoritkám na číslo 906, 112, 56 a číslo vyvolené. A budeme končit. 3, 2, 1, stop! Korunku přichází předat úřadující mis královna Titánie. Chvilka napětí. Jako každý rok, zde nemám konkurenci. Teď ano, ano, děkuji, já jsem se slibovala, že nebude diváci, ale neviděli jste tu někde Aleše? On mi zmizel někam s finalistkami a já ho od té doby nemohu nalézt. Neviděli?
No nic, jdu hledat dál. Bez pak zase někde chlastá. Víš, v čem je tvůj problém? Ty jsi hot kobyla. A víš, čím je tvůj? Ne. Jsi šnamo. A já si myslela, že takovej osel, jako ty, by mi mohl rozumět. Počkej! Kobylo! Matko! Kočky! Počkej! Hej! Hej! Je tu někdo? Já jsem asi úplně... No! Co se to stalo? Kam všichni zmizeli? Ozve se někdo, kam jste se poděli? Jsem tu sám, já ztratím léva. Zaspíval na dobrou noc. Je
chlapče! Pak nám toho můžeš ukázat víc? Děvčata, co jsem vám o něm říkala? Že na mě se nezlá! Tak, je nezletilý! Nebo si na to alespoň hrajme. Chatí jasy rozsekaný, jestelky a mosy též. Ty nesmíš chodit naší paní, ani jestli je žadí. Vy slabíšku, ty psi leďka, vy slabíšku, ty pojď k nám. Svým zpěvem jí ukolíbej, pak jí nech je sladce spát. Chají, mimej, chají, mimej, chají, mimej, tadinky. Chají, mimej, chají, mimej, chají, mimej, tadinky. Nesmí nic přijít papouci, prysty kaše dlouho nohy. Šeby bys a pětři brci, jestli máš kulohatý. Hej slavíšku, ty pojď k nám, zpěvem jí ukolíbej, pak jí nechej sladce spát. Nini. Chají, nini, chají, nini, chají, nini, tadinky. A všichni. Chají, nini, chají, nini, chají, nini, tadinky. Tak. Animální.
brouku, ale to znám.
zrada mě bolí. A to všechno kvůli tomu dítěti. Děvčata! Že nám to dítě ale vyroste. Děvčata! Poslední šance! Tak to se budu pásnout.
hej, to tady zas. A bože, jak se jí zbavit? No co, jsme se mají rádi, ne? Počkej, počkej. O, dobře jsem, co neděláš? Nedá se cítit, tak to je. Takhle bláznivě se loučíme, no to je konec, přátelé. Jestli jsme se vám snad nelíbili, je tvá, je tvá. A ty jsi můj.